zakladatelského záměru po stopách předků. V rámci našeho záměru se vydáme po stopách významné regionální osobnosti. Badatelé si již v průběhu přípravy expedice onu osobnost zvolili, a to konkrétně Petra Fingala. V rámci našeho záměru se tedy zaměříme jak na osobu samotnou, tak i na jeho rodinnou historii a pokusíme se vytvořit rodokmen Petra Fingala. Náš nejstarší záznam pochází z roku 1738. Jmenuji se Daniela, jsem garantkou sekce entomologie. Naše sekce se bude snažit o vycvičení švábů a dále také budeme zkoumat druhovou rozmanitost brouků na lokalitě kolem Čihátka, což je kopec nedaleko Lečic. Chytáme je třemi metodami, volným sběrem, poté je chytáme do pastí na návnadu a dále také používáme smykací sítě. Já jsem Veronika Deketová, já mám na starost sekci astronomie, která je rozdělená na dvě části, na denní a noční pozorování. Denní pozorování se zaměřilo především na sluneční aktivitu, kvůli které jezdili i do plzeňské hvězdárny, kde jim zapůjčili vybavení. A noční sekce se zaměřila na krátkoperiodické proměnné hvězdy a když nebylo vhodné počasí, tak se snažila objevovat a objevovala nové objekty ve vesmíru. Já se jmenuji Aňa, jsem garantkou sekce botanika. Hlavním cílem naší sekce je to, abychom se v naší vybrané rezervaci Skrýská jezírka podívali na místní ohrožené a vzácné druhy, zmapovali jejich výskyt. Dále bychom se rádi podívali i na místní antropofity. Jmenuji se Robert a jsem garant IT sekce. Hlavní úkol je vytváření modelu se sekcí astronomie. První model je model jasně plných hvězd a druhý model je model sluneční aktivity. Dále nedílnou součástí IT sekce je dokumentální část. Budeme vytvářet dokumentální video a budeme tam vytvářet i motivační video. Také budeme vytvářet webové stránky expedice, kde budou vidět výsledky.